Dobrý den, vítejte u rozbalování Sony Ericssonu Xperia X10. Očekávaný smartphone dorazil v podobě krabice nevelkých rozměrů, takže můžeme říci, že malá krabice ukrývá obrovský potenciál. Samozřejmě nemůže chybět záruční list od českého distributora a v horní straně samotný telefon. O tom si řekneme s Emány v následujících dnech samozřejmě více a více informací. Dnes se zaměříme spíš na obsah základního balení. Samozřejmě nechybí 1500 mAh baterie, sluchátka s báz reflexem, USB datový kabel, který poslouží i k nabíjení. Po připojení k nabíječce můžete nabíjet i z elektrické sítě. Pokud opomeneme různé manuály a rychlou uživatelskou příručku, nalezneme zde ještě kožené pouzdro, ve které můžete váš skvost nosit. V následujících dnech můžete na Emány očekávat podrobnější informace o tomto očekávaném smartphonu a to by pro dnešek stačilo. Děkuji za pozornost.